Vítejte, dnes tu máme Minecraft, ale blbne mi to. To nevadí. Vidíte, že tady mám nachystanou pastičku. V té pastičce jde o to, že když půjde nějaký blbeček, tak mu to po cestě otevřu a on takhle zemře. Jako třeba teď Adamca. A pak to jenom rychle zavřu. Adamca tam zemře, ale že my jsme v survivaloru, takže nic. Nic se mu nestane, ale zůstane tam a já mu to ještě zavřu, tak asi ne, no. Ale jinak vidíte, že to funguje a v tomhle díle už vám asi nic neukážu, protože mi to fakticky moc blbne, takže zatím čaute. V příštím díle si ukážeme zase něco nového. Nevím, jestli to bude zase z Minecraftu, můžete mi napsat, jestli byste chtěli Minecraft, Terrarium a další. Mám docela dost na výběr, můžu vám napsat, jako třeba co a jak. Zatím čaute.